Elektromagnetická pole mohou způsobovat vznik velkého množství volných radikálů, jejichž přemíra vede k poškozování organismu. Při vlastněním elektronu kyslíkem vzniká anion superoxidu, extrémně nebezpečný volný radikál. Elektromagnetické pole může molekule superoxidu dodat energii, která změní spin volného elektronu, čímž blokuje přeměnu na stabilnější peroxid vodíku. Tím superoxid získává drahocenný čas, kdy se buňkou řítí jako neřízená střela. Za přítomnosti mikrovlnného záření dochází také k reakci s vodou. Dodání dostatečného množství energie zajistí přesun elektronů z molekuly vody k železu, zatímco voda se rozpadne na kation vodíku a hydroxylový radikál. Pokud se volné radikály dostanou do těsné blízkosti DNA, mohou způsobit pořádnou paseku celou řadou způsobů. Volné radikály dokáží odtrhnout celý atom vodíku, nebo se naopak stanou součástí báze, čímž způsobí mutaci vlákna DNA. Prvními důsledky zvýšené tvorby volných radikálů je vyčerpání zásob přirozených antioxidantů. Bez nich dochází k masivnímu poškozování důležitých součástí buněk našeho těla volnými radikály.